O dobrých základech se mluví často. Ale co když to nejdůležitější nejsou povely, ale úplně jiné věci? Klid, nadhled a schopnost být spolu. Dneska si budu povídat s trenérkou Radechou Spudilovou o tom, co všechno může tvořit zdravé základy vztahu se psem a společné práce. Nečekejte seznam triků, místo toho se ponoříme do hlubší vrstvy. Do prostoru, kde začíná skutečná spolupráce. Jak zpomalit, než se do tréninku vůbec pustíme? Jak vědět, kam směřujeme, ale nestratit se ve vysokých očekáváních? A proč je důležité hledat rovnováhu mezi drivem a klidem u psa, ale vlastně i u sebe? Tahle epizoda bude o věcech, které často nejsou vidět, ale dělají možná i ten největší rozdíl. Vítám tě tady, Radeš. Ahoj. A pro případ, že by tě někdo neznal, tak tě ještě krátce představím. Radecha Spudilová je trenérka psů a jedna z průkopnic tréninku ošetření se souhlasem v Česku. Vystudovala Českou zemědělskou univerzitu a má za sebou léta zkušeností z veterinární nemocnice, díky čemuž klade důraz na dobrovolnou spolupráci a práci s emocemi psa. Věnuje se výcviku po dobrém, jak ho sama nazývá, pro běžný život i řešení problémového chování, zejména v individuálních lekcích, a je také autorkou několika interaktivních online kurzů s individuálním přístupem. Jo, to sedí. Tak super. My vlastně, když jsme si povídali o tom, že bychom zpracovali téma dobrých základů, tak možná vlastně přiznávám, že úplně to první, co mě napadlo, byly přesně takový ty základní cviky, co by měl umět každý pes, co se prostě všude říká, jo? Přivolání, nevím, možná noustač, takový ty nějaký zastavení a takový ty vyloženě hodně praktický věci. Ale my jsme kamarádky už docela dost let a vlastně v průběhu té doby i sleduju nějaký tvůj takovej, nechci říct progres, ale změnu v tom, jak ty to vnímáš, co je opravdu to důležitý a na čem je fakt potřeba stavět. A když si s tebou povídám, tak mám pocit, že se to furt dostává do takových jako větších a větších, jemnějších vlastně a jemnějších nuancí a hlubin. Takových větších hlubin. Takže to bude něco, čemu se dneska budeme věnovat. A na úvod teda ty řekni, co si teda teďko aktuálně představuješ vlastně pod pojmem těch dobrých základů. Jak nad tím přemýšlíš? Jo, tak, super, ty jsi to hrozně hezky uvedla, protože přesně historicky někdy bych přesně měla tendenci říct jako přivolání, odložení, nevím co, ale vlastně, když se na to podíváme nějak jako prakticky, v tom smyslu, aby to vlastně fungovalo jako všem, tak dojdeme asi k tomu, že to je strašně rozdílný, protože každý od toho psa potom budeme potřebovat ve finále něco trochu jiného. To znamená, tady ty jako 10 cviků, který musí zvládat každý pes, jako jo, jsou nějaký takový, že hezky se to čte a plodí i, ale vlastně je to podle mě zavádějící, protože prostě můj pes potřebuje zvládat jiné věci než pes, který žije někde prostě s nějakou babičkou a chodí tam s ní, nevím, pro rohlíky, a než jiný pes, který před sebou má kariéru, nevím, závodního psa někde. Takže vlastně to, co já jako chci, nebo k čemu se snažím lidi vést, je nějak si trošičku na začátku jako porozmyslet, co vlastně já od toho psa budu reálně potřebovat, abychom potom ty věci, které s ním budeme dělat v tom tréninku a i který se bude jako učit ten člověk, mohli, nebo abychom pomocí těchto věcí toho psa na to mohli co nejlíp připravit. Takže vlastně odpovím, že to je strašně individuální podle toho jednak teda, co ten člověk si představuje, že jak s tím psem bude žít, a potom teda taky samozřejmě podle toho, co vidíme, jak se ten pes projevuje, jaký je, jak se chová, protože podle toho potom potřebujeme ten trénink nebo nějakou tu přípravu jako nastavit na míru, aby to dávalo smysl. No, nabízela by se další otázka, jestli je to univerzální, nebo se to nějak liší třeba v závislosti na plemeni, který mám, nebo cíli toho majitele, což si trošku naťukla. Ale asi to hlavní, co je nad tím, je nějaká prevence, s čímž se pojí třeba i to plemeno a tak, že jo? Jo. Nebudeme tady asi teďka rozebírat jako výběr plemene nebo výběr jedince, ale určitě, když nebo co může být problém je, když člověk je krok, 2, 3, 10 za tím psem. To znamená, když si člověk pořídí nějakého toho pejska, se kterým chce něco dělat a
neví třeba úplně přesně, do čeho jde, tak se může stát, že některé věci, které je fajn dělat jako už dopředu vlastně s předstihem, de facto jako právě prevenci nějakých možných, řeknu slovo problémů, ale ono je to vlastně daný třeba tím, pro co ten pes je šlechtěnej, stvořený, pro co má vlohy, pro co má geny. Takže když já vím, že dejme tomu tenhle typ psů má tendenci, nevím, plácnout, honit auta nebo dělat nějaké jiné věci, tak já už vlastně dopředu můžu ty situace nějak nastavovat, manažovat a vést toho psa tak, aby se ten problém třeba vůbec neobjevil, nebo pokud spozoruju, že tam je nějaká tendence, že se to rozvíjí, tak vlastně s tím už od začátku pracovat a nenechat to dojít do stádia, kdy je to vlastně už jako extrémní katastrofa, kdy vlastně nejsem schopná s tím psem vyjít na ulici, protože uslyší motor na kilometr a už mám draka jako na tom špagátku. A v tu chvíli to začít řešit. A uvědomit si, že mám ten problém, což jako si myslím, že je trošku otázka i možná nějaký jako osvěty jako a tak, ale jakože za mě je super prostě ta prevence, přemýšlet o tom i tímhle způsobem, že spousta věcí, které já už budu dělat s tím malinkatým štěňátkem, mi může v tomhle hrozně moc pomoct do budoucna. No a v čem myslíš, že lidi často přeceňují takový ty pokročilejší dovednosti a naopak podceňují ty základy? No, myslím si, že to právě souvisí třeba s tím, že nemají tady o tom úplně jako představu nebo povědomí a že mají pocit, že pes je super, když je vycvičený, když umí k noze a když umí, já nevím, prostě co, nějaký cviky, jo, že to je takový jako vrchol toho, co se s tím psem dá dělat, ale vlastně ten pes třeba potom není schopný fungovat na ulici, není schopný projít kolem psa, není schopný třeba vůbec vystoupit z auta. Jo? A tohle jsou věci, které třeba člověk nečeká. Jo? Můj pes, třeba maliňačka, když byla štěně, tak byla taky hrozně snadno se nechala jako rozptýlit a tak. A já jsem fakt jako pracovala nějakou dobu cíleně jenom na tom, aby když teda jí vyndám z auta, tak se dokázala věnovat mně a ne hned někam vypálit a někde něco řešit a něčím se nechat jako strhnout. Takže takový jako drobnosti, nebo ona to vlastně není drobnost, že jo? Ona je to vlastně úplně jako zásadní, ale člověk by řekl, jo bože, tak prostě vyndám psa a jdu. Ale ono to, že já ho vlastně nejsem třeba schopná vyndat v klidu, už potom jako predikuje to, že nebudu schopná s ním v klidu vyřešit ani ty situace, které vlastně chci řešit. Jo, protože prostě pes, který je úplně auf z toho, kde je a co se tam děje, se samozřejmě takhle nesklidní a nezačne jako přemýšlet o tom, že se má chovat jako slušný pejsek. Takže si prostě myslím, že některý líbivý třeba fancy věci mají takovou jako přitažlivost, že to lidi chtějí třeba s těma pejskama dělat, aby uměli hustý věci a byli super na place, ale vlastně ty úplný základy, pomocí kterých se potom k těm fancy věcem vlastně s nás dostaneme, tam třeba někdy nejsou a člověk si toho jakoby nevšimne, jo? Že si řekne, jo, dobrý, tak ho nějak vyndám, nějak ho prostě dám na to vodítko, nějak ho tam dovleču a tam začneme cvičit, ale ono někdy to vlastně potom nejde. No a taky ten život je i všechno to kolem, že jo? No jasně, no, tak to je pro každýho jako jinak důležitý, že jo? To je pro každýho jiná priorita. Já jsem si teď vzpomněla, kolikrát mě v autě vytočilo, když tam mám spící dítě a někde zastavím a můj pes je hint z toho, že se zastavilo. Vypnutí motoru znamená prostě, že se bude něco dít, že jo? Jasně, No, my jsme si to rozdělili do takových 4 kategorií, aby to bylo líp uchopitelný pro lidi, kteří to budou poslouchat a líp třeba i potom možná aplikovatelný do praxe, abychom měli prostě takový záchytný body. A ten náš první záchytný bod je zastavit se a naladit. A to, že ta práce začíná u toho psovoda. Tak proč je vlastně důležitý nejdřív i sklidnit sebe, než začnu něco chtít po tom psovi? No, to je vlastně skoro bych řekla, nechci říct, nevím, jestli můžu říct nejdůležitější, ale je to hrozně důležitý, protože když já si zastavím a rozmyslím se, co chci dělat, tak vlastně můžu začít přemýšlet efektivně o nějakém způsobu, jak toho dosáhnout. Můžu začít řešit nastavení na úspěch, i co se týče psa, jako jak můžu tomu psovi pomoci zvládat třeba nějaký konkrétní kritéria, jak ho můžu technicky naučit, aby, nevím, dával pacičky na bedínku nebo přibíhal na zavolání nebo něco. Ale zároveň vlastně
můžu přemýšlet i o tom, v jakém stavu celkově já ho potřebuju mít, aby ty věci vůbec byl schopný dělat. Protože, jak si říká, já se třeba zaměřuju hodně na to ošetření se souhlasem nebo na řešení nějakých problematických chování. A často nejde jakoby pracovat s tím chováním, když ten pes je v emocích a v energii, která tomu vlastně neodpovídá. To znamená, když já potřebuji mít klidnýho psa, který je uvolněný a má kapacitu zvládat nějaký případný nepříjemnosti, dejme tomu, nebo věci, které jsou pro ně těžký, tak to nejde dohromady se psem, který je úplně prostě v energii, jak kdyby zrovna šel, nevím, vyštěkávat figuranta, nebo někde lítat, nebo prostě bejt zběsilej. A já, když se zastavím před tím tréninkem a zhodnotím vlastně i všechny tyhle věci, to mentální nastavení toho psa, tak už můžu vlastně dopředu eliminovat nějaký faily, který vzniknou právě jenom tím, že já po něm chci nějaký věci v nějakou dobu, co spolu nejde dohromady. Takže tohle je za mě jako strašně důležitý neopomenout třeba v rámci toho nastavení na úspěch, který doporučuji před každým tréninkem prostě si minimálně v hlavě projet. Tohle nastavení. A co se týče člověka, sklidnění člověka, tak tam vlastně pokud že jo, ten trénink vypadá tak, že já mám zrovna 10 minut, takže vezmu pamlskovník, vezmu klikr, vezmu nějaký target, položím ho na zem a začnu tam něco provádět, tak se může stát, že promeškám, nebudu tak efektivní, protože se nebudu na to jako dobře připravená. Takže co já můžu udělat, je několik věcí, které já můžu udělat pro to, aby se mi tohle nestalo, abych nezjistila, že trénuju, ale vlastně ta stejná chyba, co včera na mojí straně třeba. Jo? A to je jenom proto, tohle se mi stalo u lidí i u mě mockrát, že jsem viděla, jak něco dělají a teď najednou udělali to samé, co na tom minulém tréninku jsme si řekli, že si na to musíme dávat pozor. I mně se to fakt jako stalo. Jsem říkala, ježiši, zase prostě tohle. A teď vlastně, když člověk má před tím tréninkem ten prostor si tohle rozmyslet, podívat se do nějakých poznámek z minulého tréninku, nebo si pustit to video, co jsme minulý trénink si natočili a už si tam vychytat ty jakoby místečka, které můžou být třeba problematický a už si řeknu, jo jasně, tady on, nevím, mi moc lezl do ruky, protože já jsem tady měla moc blízko ruku s pamlskama, tak tu stejnou chybu dneska neudělám. A už vlastně touhle přípravou jakoby odstraním nějaký chyby nebo nějaký potíže, o který se vlastně potom posunu dál, který už dneska nemusím řešit, protože tam nebudou nebo budou mnohem míň a už zase ten trénink to může někam posunout. Takže z pohledu jako i technický, i mentální přípravy hrozně moc doporučuju vytvořit si nějaký rituál, kde tohle si jako nastavím, co před tím tréninkem budu dělat, právě proto, aby potom už on sám mohl být efektivní a nebyl tam zbytečný balast, který mě vlastně jenom zdržuje. A co nějaký ty třeba jako radikální změny versus právě ten dlouhodobě udržitelný trénink? Dá se to přirovnat k nějakým jiným změnám, třeba i v životě člověka, který chceš dělat a prostě chce to svůj čas a nějaký, řekněme, prostor? Jo, určitě. Když něco dělám x dní, týdnů, měsíců, let, desítek let nějak, tak samozřejmě, když si člověk řekne tak a od pondělí prostě to budu dělat úplně jinak a budu mít perfektní přípravu a já nevím prostě co všechno, dokonalý, tak pravděpodobně půjdu v pondělí trénovat, zjistím, že to není dokonalý a budu strašně zklamaná a řeknu, že na to prdím a že to budu radši dělat jako dřív. Ale prostě tyhle věci, tyhle změny vyžadují nějaký čas, je to prostě proces a za mě je skvělý, když to tak člověk vnímá a neklade na sebe jako takový obrovský jako nároky, ale začne vlastně ty změny začne to nějak zkoušet, jakoby vylepšovat. Jakože ne, teď to bude všechno skvělý, ale prostě vyzkouším ten postup, zkusím si tam postupně ty zlepšovátka jako do toho dávat. Třeba často se setkávám s tím, že lidi si chtějí udělat, nebo po mně chtějí udělat, nedej bože, tréninkový plán a teď nevědí, jak ho uchopit a tak. A tak se o tom bavíme a já jim říkám, hele, prostě
nepředstavuj si, že dostaneš jako perfektní plán, kde bude prostě tolik a tolik bodů, který ty, když tolikrát a tolikrát uděláš, tak to bude prostě vyřešený. Uděláš si prostě nějaký plán, jakýkoliv, protože jakýkoliv plán je jako lepší než žádnej. A teď prostě ho budeme týden, 2 dělat a zjistíme, že to nejde, že tam toho máš moc, tak to nestíháš, nebo že prostě tohle je blbě nakombinovaný k sobě. Tak ho budeme jako postupně vlastně utvářet. Budeme si do toho zařazovat nějaký takovýhle postupný malý zlepšení a hledat, kde se to dá ještě posunout. A vlastně v tomhle smyslu k tomu přistupovat mi přijde, že právě je udržitelný, jo? Že začnu s něčím, až si to ošahám, vytvořím si ten návyk, že to takhle dělám, že si prostě před tím tréninkem sednu a aspoň je to jako fakt takový moje pravidlo. Sednu si, podívám se, co jsme dělali minule, kde byl problém, a na základě toho si udělám nějaký základní náčrt a takhle postupně do toho začnu prostě přidávat i další a další vychytávky s tím, že třeba mě fakt hodně pomáhá a nemluvím teďka jenom o tréninku psů, ale celkově o tom, když chci zavíst do svýho života prostě nějaký změny, tak opravdu si to jako tak až jako otrocky jako připomínat a opakovat, že jako takhle musím, jo, když třeba já cvičím nějaký cvičení svoje, jako se svým tělem, tak si fakt říct, potřebuju takhle dýchat, takhle mít nastavený tělo a furt si to opakovat, protože samozřejmě pokud máte 46 let, dýcháte takhle a máte blbě nastavený tělo, tak prostě překvapivě jako, že jo, nebude to ze dne na den ta změna, ale mě hodně pomáhá fakt to jako furt si opakovat, připomínat, mít to napsaný, říkat si to. Jsem třeba v nějakém kurzu na cvičení se sebou, kde se to strašně moc jako opakuje pořád dokola a fakt vidím, byť ze začátku jsem si myslela, přišlo mi to takový jako úmorný, že prostě furt tam melou dokola, dejchejte do břicha, zkontrolujte si břicho, tohle, tak vidím, jak je to hrozně jako prospěšný a jak člověk si sice řekne, jo, jasný, to už se tady říkalo 10krát, že prostě to, ale když to člověk slyší po 15., po 20., po 30., tak si to prostě fakt postupně zažije, no, takže tak. Druhý bod, který tady máme, tak jsme si nazvali vědět, kam jdu, ale nebýt otrokem očekávání, protože často se takový to vím, kam jdu a kam směřuju, podle mě trošku potom tluče s tím, že mám obrovský očekávání, jak to v ideálním případě bude vypadat. Tak jak vlastně najít ten balans mezi tím mít nějaký cíl, ne šmrdlat to, jak říkáš, bez nějakého konceptu, ale zároveň být otevřený nějaký změně a tomu, že se prostě na té cestě můžou ty věci vyvinout třeba nějak jinak, než jsem si dokázala představit. Jo. No, tak na to mě hned napadá hezký úsloví, se kterým totálně souzním, a to, že očekávání je matkou všech zklamání. Takže pokud člověk má to očekávání jako moc silný a moc na něj tlačí, tak samozřejmě pravděpodobnost, že ho nenaplním a dojde tam u mě k nějaký frustraci, je veliká. Takže mít cíl je dobrý a jak byla ta otázka, No jak být zároveň otevřený té změně, nebo prostě těm oklikám a tomu, že ta cesta třeba nepovede tak, jak jsem si ze začátku myslela nebo myslel. Jo, k tomu by se hodil takovej ten obrázek, jak ta čára přímo nahoru versus ta realita. Jo. To mě přesně taky napadlo. Přijde mi, že tohle souvisí trošku s tím, že máme tendenci jakoby ten úspěch nebo ten pokrok v tom tréninku vnímat jako hrozně spojovat jako s tím, jak my jsme dobrý. Jo? A tím pádem potom to rozladění z toho neúspěchu vlastně brnká na takovou tu strunu, tohle se mi nedaří, takže vlastně nejsem dost dobrý trenér, člověk, nevím, partner, něco. A že když to člověk vidí trošku jako nějaký projekt, který přímo jako nevypovídá o mojí hodnotě, ale dívá se na to jako na nějaký proces. Jo? Když prostě, nevím, budu obkládat koupelnu, tak to je spousta nějakých úkonů, který musím dělat a samozřejmě může se stát, že v průběhu toho narazím na nějaký jako potíže, budou mi padat dlažičky, které už jsem přilepila a rozbíjet se a nevím, něco. A já tam se budu muset v tu chvíli k tomu prostě nějak postavit a udělat jako nebrat si to osobně, ale zařídit se vlastně podle toho, co vidím, že se děje. A přijde mi, že v tom tréninku to tak jako
že mají lidi často jako představu, že když to budu dobře dělat, tak to dobře půjde, což jako ano, to je ten základní předpoklad, snažit se prostě to dělat nejlíp, jak to jde, jak vím, ale furt ještě jako být úplně jako v míru s tím, že i když třeba použiju i postup, vidím to jako na klientech, jo? Že mám třeba s nějakým postupem dobrou zkušenost, spoustu psů, spoustu týmů se dokážou tím způsobem něco prostě rychle a jednoduše naučit, ale nějaký jiný ne. A to není jako úplně důvod pro to si říct jako všechno špatně, ale jakože OK, tak prostě tady teď nám tohle tady nefunguje z nějakého důvodu, ten člověk to není toho schopný, nebo ten pes to takhle nepobírá, nebo má nějakou špatnou zkušenost, nevím, něco, to je jedno, ale tak to nevadí, tak prostě to budu dělat nějak jinak. To není o tom, že jako konec světa. Takže asi s tím prostě počítat, že to tak je, protože u těch psů mi to fakt přijde až tak jako výjimečný, že někdy lidi jako jsou úplně za mě už z dnešního pohledu jako zbytečně smutný nebo zoufalý nebo jako rozladěný z toho, že prostě už to děláme 3 týdny a ještě to neumí, jo, protože jednak ten čas je teda strašně relativní, ale jednak to tak prostě je, že jo, ani to jídlo, co člověk vaří, se mu vždycky nepovede, i když použije to stejný, co vždycky, tak prostě to tak brát, že to tak je. Napadá tě třeba nějaký příklad, nějaká třeba situace, jak budu řešit, až příště potkám nějakýho psa na volno a můj pes z toho bude hin? Něco v tom smyslu jako nachystat se nejenom fyzicky v té situaci, ale i to, že prostě mým cílem je zůstat v klidu, nevím, nekřičet na toho psa. Obecně, co se týče chyb, jo, a teď já už schválně říkám to slovo chyba, nebo problém, nebo prostě nějaký takovýhle jako renonci, tak vlastně, že jo, zase je na to taková ta hláška chyba je kámoš, tak to je trošku to. Mimo, ale vzpomněla jsem si teď na to. No, jde o to, že já můžu tyhle situace si zase nevzít si je osobně, protože přesně vím, jak se ten člověk cítí, když se stane nějaký takovejhle renonc na ulici, psi se tam poštěkají, lidi se pohádají a vlastně člověk z toho odchází s takovým tím špatným pocitem, že prostě lidi jsou dementi a neměli by mít psy a já nevím co. Jo. A když já si tuhle situaci v té hlavě vezmu, přehraju a pokusím se na ní podívat víc jako technicky a říct si, aha, takže co se tam stalo? Tak ten pes byl moc blízko k tomu psovi, ten člověk blablabla něco. A já si můžu říct, OK, a co já teda vlastně, jak já se z toho ponaučím? A můžu, že jo, vždycky se jako zdůrazňuje na různých trénincích, že já můžu mít nějakou přípravu ve smyslu jakoby nějakou takovou fyzickou, technickou, že já toho psa třeba učím udělat nějakou otočku, abych se mohla tomu psovi vyhnout, nebo vytvořit bariéru tělem, nebo něco. Prostě taková jako fyzická příprava, jak se minout se psem s maximalizováním toho, že to prostě klapne. Ale já si vlastně tuhle přípravu můžu udělat i v té svojí hlavě. Že já si můžu říct, co já tam vlastně potřebuju, abych byla v klidu, protože sice člověk na mě bude ječet, ale když já na něj budu taky ječet, tak to tomu psovi mýmu minimálně bude prostě přilejvat ten volej do toho jeho ohně. To znamená, já vlastně už si můžu říct, OK, takže až příště tady bude nějaká takováhle krizová situace a někdo na mě bude zvyšovat hlas a bude mi říkat, že můj pes, který je na vodítku a jde u nohy, tak je problematický, zatímco ten jeho na volno je úplně výborný, tak já si můžu říkat, jo, super, a odměňovat si furt toho psa a jet si ten svůj mód, díky kterému já v tu chvíli tomu svýmu psovi co nejvíc pomůžu, aby jsme tou situací prošli dobře, protože můj cíl není tady to teďka jakoby nandat tomuhle pitomcovi a vysvětlit mu, že má mít taky psa na vodítku a vůbec, ale vlastně můj cíl je, aby až příště se tady s někým potkám, tak aby pro mýho psa bylo co nejlepší výchozí nastavení tu situaci zvládnout dobře. Jo? Takže tak, nevím, jestli jsem ti odpověděla. No, naprosto, to mi dává jako 100% smysl, no. Není to jako jednoduchý. No není, ale mě osobně teda hodně pomáhá mít v hlavě, a teda celkově nejenom skrz ty psy, ale i skrz jiný věci, co dělám, prostě mít nějaký scénáře, nějaký repertoár, který mi vlastně jako z té hlavy potom vezmu rychleji, než kdybych vymýšlela prostě
A vařila z vody, přesně tak. Jo, tohle to jako přesně mít jako kam šahnout a říct si fajn, tahle situace, na to já mám vymyšlený tenhle postup. Jo? Jdu na veterinu, pes vím, že bude reagovat nějak, na to já mám vymyšlený tenhle postup. Takže být myslím si, že on připravený. Někdy má tendence zaměňovat s tím, že jako třeba je člověk pesimista, představuje si černý scénáře a tak dále. Ale já to osobně teda takhle vůbec nevnímám, nebo aspoň to tak nemám takový nastavení. Jako snažím se mít nějaký prostě suma sumárum, celkově pozitivní nastavení, ale zároveň přesně si sama pro sebe jako ujasnit ty strategie, abych tím pádem byla klidnější a bylo to prostě víc v pohodě, když by něco nešlo podle plánu. No. Jo, souhlas. Nezapomeňte na to, že podcasty teď najdete včetně bonusové části na platformě Hero Hero. Takže mrkněte na stránku herohero.co/pejskarium a poslechněte si bonusovou část tohohle dílu. Doporučuji nevidět to jako problém, ale spíš jako cestu. Něco děláme, někam se chceme dostat, něco se nám na té cestě děje a my s tím prostě nějak pracujeme. Často prostě, jak jsme se už o tom bavili, máme tendenci řešit jakoby ten velký problém v té reálné situaci, jo, až teprve, když on teda opravdu vyráží tady někde a nedá se odvolat od něčeho a nevím co, ale vlastně cesta k řešení těch nejtěžších situací, které nás jako nejvíc trápí a jsou pro nás zásadní, právě může vést přesto, že to rozklíčujeme nebo začneme dělat na těch menších, jednodušších situacích, kde ten pes pochopí tu pointu nebo ten princip a my to potom můžeme přenášet na ty, kde se s tím jakoby nedalo pohnout. A já třeba jsem byla hodně taky ten typ člověka v tom, že prostě když ten pes se učí lehni, tak to prostě bude dělat i do vody, i do ledu, i prostě nevím, prostě Yorkshire, holý břicho, tohle, ale prostě když řeknu lehni, tak to tam zapíchneš, protože prostě to je ten správný výcvik, jo. Jo, když já budu s tím psem dělat dneska těch 5 vteřin prostě tu dečku, kterou, nebo nějaký jiný tady to sklidnění, tak prostě to je právě ten první krok pro to, aby jsme za nějakou dobu to dělali ty 2,5 minuty třeba, no, tak jako bez toho to jako bohužel nejde. Tak ti ale řeknou, že ale přece to zabije v tom psovi takovej ten drive a tu chuť jako spolupracovat a tu aktivitu, že ho přece jako třeba úplně utlumíš. To děláš nějak jako, jak říká Vlaďka Bartáková, nehovacky, tak je velká šance, že neutlumíš. Tak pojďme se vracet, kde teda, odkud vlastně se můžeme odrážet, protože k tomu mně přijde, že ty základy teda vlastně jako děláme, že jo, aby jsme se mohli jako k něčemu vztahnout, od něčeho odpíchnout, tam to nějak jako povylepšit a začít teda na tom potom stavět, že jo.